Pojď, Péťo! Pojď, Péťo! Koukej dopředu! Vezmi hadice, celý. Vezmi hadice a běž. Pojď, Péťo! Vem je! Vem je a běž. Pojď, utíkej! Jednou stačí. Pojď. Vem je. Dobře, radíte mu blbě. Od vás běží poslední, 15 nebo křitou. Taky, až to budou. Pojď si to spojit, pojď. Hledá proutí, či ne? Já bych si ty noci Ale až příště. A proudníci, jo? Já bych, že jich bylo 15 akorát. Ne, víc ještě. Co? Ještě bude. Ta proudnice. To bude rozmotávat. Srovnal dobře, paťácky, vole. Paťácký srovnal, vole, mu tam nepřekážel. Ještě kousíče výborně.